Členové skautského střediska Střelka v Kralupech nad Vltavou pořádají již 5. brigádu na obnově stezky na hřbitov. Tentokrát jsme byli přitom i s naší kamerou. Skauty navštívil i starosta našeho města magistr Pavel Rindt. Požadavek vybudování chodníků ke Kralupskému hřbitovu je znám již několik let. Chůze po okraji vozovky je s narůstajícím provozem stále riskantnější a hrozí nebezpečí úrazu. Vybudování chodníku podél státní komunikace ke hřbitovu by však bylo velmi složité a finančně nákladné. Kralupští skauti proto přišli s nápadem obnovit původní stezku roklí, kterou se za starých časů ke hřbitovu skutečně chodívalo. Při prvních brigádách se skauti museli doslova proklestit houštinami. Pane inženýre, jak dlouho již skauti upravují stezku na hřbitov? No tak jsme zde již vlastně skoro druhý rok, od 99. roku již po páté, takže už jsme tady odpracovali spousty a spousty hodin. Jaké práce jste tady udělali? No, v každém případě jsme museli stezku zpřístupnit, protože byla naprosto zarostlá náletovými dřevinami, trávou a klestím, takže vyčištění nám trvalo skoro celý rok. Pálili jsme to a část dřeva se odvezli občané Kralup na pálení domů. A pokračujete zasypáváním štěrkem? Pokračujeme úpravou cesty tak, aby zůstala vyčištěná, to znamená je přikrytá štěrkem, šotolinou, aby nezarůstala znova travou. Jaká část stezky je už přístupná? No, přístupná je celá stezka, ale upravená tak, aby se po ní dalo velice pohodlně chodit, tak je polovina. Kdy předpokládáte, že se vám podaří dokončit celou? Předpokládáme letos na podzim. Pane starosto, jak hodnotí město tuto aktivitu skautů? Já jsem strašně rád, protože plán na zpřístupnění této vlastně hřbitova pomocí této stezky se rodil už dlouhodobě a byly problémy nebo otazníky v majetkoprávních vztazích a hodně to bylo přání hlavně starších obyvatelů. Důvodem je, že tady bude bezpečný příchod na hřbitov, protože ta silnice, což je státní komunikace, pokud bychom ji chtěli rozšiřovat a dělat tam chodník, bylo by to velkých problémů a hodně financí by to stálo. Takže ta aktivita je velmi vítaná. Uvažujete o motivaci i dalších organizací sportovních, zájmových na tom, aby se podíleli na úpravách veřejné zeleně ve městě? Já si myslím, že tohle by mělo být, jak se říká, zářný příklad pro ostatní. Určitě by se na území města našlo něco obdobného, kde by mohly třeba sportovní organizace, zájmové organizace pomoct, ať v blízkosti jejich areálu nebo na jiném místě v okolí města. Tuto stezku budu považovat, že bude někde cedulka do budoucna, že to bylo vlastně dílo skautů. Takže něco obdobného, že by našli si a určitě město by jim pomocí techniky a materiálně i finančně pomohlo. A zároveň myslím, že bude potom přijatelnější pro městskou pokladnu z veřejných prostředků za tuto práci těmto organizacím dát nějaké finanční prostředky. Na začátku rokle byla navíc velká černá skládka odpadu. Junáci postupně pěšinu rozšiřovali a upravovali až do dnešní podoby. Co říkáš těm lidem, kteří vám tady pořád odhazují odpadky? Tak určitě by to neměli dělat, protože nám to tady stěžuje práci. No, neměli by to dělat, je to zbytečná práce. Díky. Myslíš si, že až budeš velký, tak budeš odpadky do přírody? Ne.